Tak, první desítku materiálů zaměřená na podlejbytu číslo 9 na ulici Harasova 993 v Tišnově. Prosím kolegu místostarostu Šikulu o k tomuto materiálu. Opět je to materiál, který není složitý. V majetku města máme přes 40 bytů, které jsou určené k prodeji. Jsou to takové ty zbytkové byty a těch bytových domech. Toto je právě jeden z nich. Nájemnice, která v tom bytě bydlí, projevila zájem. Byla to záležitost, která byl běhla, vyhlášený záměr, doporučující stanovisko komise, doporučující stanovisko rady města Tišnova a zastupitelstvo podle zákona o obcích má právo tento byt prodat. Vše ostatní je z materiálu. Tak, co současně doplním, že v souvislosti s informacemi, které jsme poskytovali nebo projednávali na strategickém výboru v minulém týdnu, tak je tam usnesení číslo 2, kterým zastupitelstvo ukládá do města zřídit zvláštní bankovní účet, na který budou deponovány prostředky z prodeje bytů za účelem dalšího rozvoje bytového fondu. Je to záležitost, kterou řešíme dlouhodobě. Navazuje to vlastně na bytovou koncepci a jde o to, abychom peníze, které inkasujeme z prodeje bytů, abychom je neinvestovali jiným směrem než do nové výstavby nebo oprav bytového fondu. Protože si myslíme, že v tomto máme slabinu. Bytové koncepce vlastně vyplynulo, že byty určitého typu městu chybějí. Máme myslí konkrétně ty malou bytů a co se týče financí určených na opravy bytů, tak tam je potřeba také trošku přidat plyn. Takže z toho důvodu chceme, aby zastupitelé uložili na ně tento účet, na který půjdou první peníze z prodeje bytu číslo 9 na ulici Harasova a další následující. Tak, otvírám s panem členem zastupitelstva. Prosím, pane Tovaro. Při pohledu na tu cenu kupní a prodávající bych řekl, že, nebo možná poručil, jsem doporučoval minulému, předpokládám, že to je ta stejná osoba, bychom se měli zamyslet nad změnou znalce, protože byt tři pokojový v Tišnově za tuhletu cenu nikde nesežene. A nevidím teda moc důvodu, možná mám nějaký který není zmíněn tady v tom materiálu, existuje, proč bychom měli prodávat byty pod cenou. To, že tam někdo bydlí v nich a v pronájmu, to podle mě jako není důvod prodávat, není důvod k tomu, abychom to prodávali pod cenou. Takže to jenom tady opakuju, do nekoho pořád to stejné, co se tady opakuje, nicméně, abych byl trochu pozitivní, tak jsem rád, že alespoň tyto peníze ale dojdou teda na nějaký zvláštní bankovní účet a něco se z toho třeba v budoucnu postaví. A v této souvislosti bych se chtěl zeptat, jaký režim bude mít ten bankovní účet, jestli s ním bude disponovat rada nebo nějakým způsobem dokonal vliv i vliv zastupitelstvo, jak to bude fungovat. No tak zastupitelstvo obecně schvaluje rozpočet, čili základní úkol, podle kterého se hospodaří. Nevím, co přesně máte na mysli. No jestli se třeba může rada rozhodnout, že část peněz třeba někdy v budoucnu z toho bankovního účtu použije na něco jiného, nebo toto musí udělat zastupitelstvo, nebo... Ale nevím, jak to ošetřit, to posunete na podání nějaké řešení. Bude to určitě transparentní, takže se bude možná kontrola bez příjmu a výdajů z tohoto účtu. Pokud byste chtěli, vlastně v tom usnesení je veškerý příjem z prodeje bytu půjde tam a výdaje... No a takový nějaký závazný ukazatel nebo něco takového zase. Můžeme nastavit závazný ukazatel v rámci rozpočtu. Jo. Že veškerý. Ale teď si bude cíl, jestli veškeré opravy, veškeré, jo? Potom je potřeba teda nadefinovat, co všechno se z toho účtu bude hradit. Protože my máme nějaký bytový fond, který mu provádíme opravy, běžné opravy, to asi nebyl účet vložený tady na... No, to je jako, to je otázka, jako bychom se měli nějak dohodit, ale
Ale pokud to bude na opravy bytového fondu, tak bych s tím jako neměl problém, že? Ale jako abychom nějakými do budoucna, kde taky většině nebudem. Zajistili, nebo pokusili se zajistit. Ne, tak, tak to usnesení je míněno zcela vážně, čili na druhou stranu uvědomuji si, že tam první právnická poučka, co je psáno, to je dáno, takže můžeme se zamyslet nad tím, jakým způsobem ošetřit to, aby když se tam nazbírají nějaké penízky, tak aby ten výdaj byl ošetřen, aby to v budoucnu nemohlo být zneužito. A šlo by to schválit třeba do tom nějak v dalším zastupitelství? V současnosti třeba rozpočtu můžeme se podívat vůbec na tu kalkulaci, ten výhled na příští rok a usnesením dá závazný ukazatel, že třeba určité výdaje, které budou plánovány, budou hrazeny z tohoto účtu. Takže během schvalování rozpočtu to nám bude nějakým způsobem. Během schvalování rozpočtu, protože je to naplánovat, jak se to bude vyvíjet. Protože ty peníze asi tam nebudou stačit. Budeme teda závazný ukazatel nějaký refinovaný, takže si můžu o to poprosit. Já se teda přiznám, že jsem pochopila tento fond, že z toho budeme investovat do stavby nových bytů, třeba kofinancování nějaké dotace, po případě velké rekonstrukce. Myslím si, že běžné opravy se hradí v rámci příslušného paragrafu a jsou hrazeny z nájemného. A samozřejmě můžeme si říct, že si přijmeme nějakou vnitřní směrnici, co se z toho bude hradit. Samozřejmě to rozhodnutí toho zastupitelstva, co se namyslí nové, pořád jsou to peníze města, které jenom takto, jak si trošku oddělujeme a říkáme, že jsou specificky určeny pro bytové potřeby. Ale samozřejmě spadají pod klasický rozpočet města, to nemůže, že by o tom rozhodoval někdo jiný než zastupitele. Takže si myslím, že v tomto směru a nové zastupitelstvo může říct, že ho třeba nechce, ale se ho dá zpátky do normálního rozpočtu a vyčlení to na investici. Takže myslím, že záleží, jak se k tomu budoucí třeba zastupitelstvo postaví. Tak to určitě, ale myslím, že ten způsob. Ale vnitřní směrnici nějakou si můžeme udělat, aby jsme věděli, co tam z toho chceme hradit a co ne. Já si myslím, že ten dotaz je konkrétní, konkrétní zadání, co máme konvěří připravit, že konvěří nepřipravíme, ale opravdu do našeho. Ještě mám k tomu k té prodejní ceně. Jo? Já si myslím, že prostě musíme rozlišovat, jestli prodáváme byt nájemci, který tam bydlí, nebo jestli prodáváme zcela volný byt, a to i na volném trhu, protože si nedokážu představit, že by soukromý majitel prodával byt s nájemcem. Samozřejmě právně to možné je, ale dost dobře si to nedokážu představit, že by si někdo koupil být s nájemcem, pak se tam nějak řešil nějaké vystěhování. A naopak si myslím, že obec, když tam někdo dlouhodobě bydlí a projeví zájem, tak vždycky byla vstřícnost vůči lidem, kteří tam dlouhodobě bydlí. Takže bych nechtěla, aby tam byla tržní cena jako volného bytu. Já myslím, že bychom měli být vůči každému občanovi Tišnova spravedlivý. A to je taková základní premisa, kterou jsem se vždycky snažil dodržovat. Pokud my postavíme byt v budoucnu někdy, necháme tam nějakého nájemce bydlet a tento nájemce v budoucnu podá žádost, že by ten byt rád odkoupil, tam se prodáme mu ho zase pod cenou. Ten byt nebude určený k prodeji. Ten byt nebude určený k prodeji. Tak když ho určíme k prodeji, prodáme mu ho pod cenou. Pokud teda už se budou ty byty stavět, což je otázka, co k tomu směřuje, že někomu dáme byty jako výhledací, no ale potom ty nájemce tam bude na nějakou... No jasně, bude tam bydlet a v nějaký okamžik se rozhodne, že by si ten byt koupil a já se ptám, jestli mi ho prodáme zase pod cenou. Protože já jsem se zhodnem na tom, že tady... Prosím, to... Aleše, navrátila se to vysvětlí, tak jak to tam bylo v tom odhadu, jo? Já bych jenom doplnil si můžu za Markovou komisi. Jednak my neprodáváme byty pod cenu, my prodáváme podle řádného odhadu, a to znamená za tu cenu, kterou máme, což je cena obvyklá nebo tržní. Já bych to doplnil tu informaci asi podstatnou. Ta paní žádala před rokem a čtvrt o koupi toho bytu. Byl udělaný odhad od stejné odhadkyně paní Jurákové a ten odhad byl asi za 1 450 000. Ona ho odmítla tehdy ten byt. Po roce si to nějakým způsobem rozmyslela, podala novou žádost a tím bych chtěl pochválit odbor správy majetku, že nechal vypracovat nový odhad, to znamená, zaktualizovali jsme ho
a ta cena 1 450 000 až na 1 800 000, čili myslím si, že i paní odhadkyně to posoudila nějakým způsobem správně v rámci vývoje těch cen, které se ukazují na tom trhu. A tak, jak už tady bylo řečeno, je důležité si vědomit, opravdu to je byt s nájemníkem, čili my k tomu přistupujeme takhle zákona, to znamená, měli jsme prodávat minimálně za tu cenu vlastně odhadní, která tam je, to znamená ta tržní. Já to ještě zopakuju jednou, aby to bylo jasné z toho pohledu mého. Ta odhadní cena toho odhadce není nějakým způsobem, si myslím, že je ovlivněna tím, že tam je nájemce v tom odhadu. Jsem ten odpad neměl v ruce, ale myslím si, že by tam byla nějaká větička, která mám to s nájemcem, proto ten byt má nižší cenu. Nic takového tam určitě nebude. Takže, a já jsem to uvalizoval předtím, domnívám se, že ten odhad je špatný, protože v Tišnově je byt 3+1 za 3 miliony, za 2 miliony, nebo 2 miliony nekoupíte. V této lokalitě rozhodně ne. Takže z toho se domnívám, že bychom měli změnit odhadce, to jsem to říkal tady minule, aby ta cena jaksi byla opravdu ta místě obvyklá. A to se domnívám, že tahleta cena není. Si můžete myslet něco jiného, já si můžu myslet něco jiného. Stačí se podívat na nějakou realitku nebo se zajímat o koupi bytu a hned nám to bude jasné. To je právě to, že my si oba dva můžeme myslet každý svoje, je to v pořádku, to je moc proti tomu, ale proto tady máme toho nezávislého odborníka, který nám říká, že ta cena obvyklá je těch 1 800 000 a otázkou potom je zase ta hypotéza, jenom jestli nám se potom ten byt třeba za 1 100 000 podaří tomu nájemníkovi prodat, nám se to nepodaří prodat, nájemník, který by nadále 20 let užíval byt, nás tam čekají velké rekonstrukce, to znamená, nemáme tam spravený bytový jádra, proto jsou to byty určený k prodeji a my to budeme muset zainvestovat. A nás to bude stát těch třeba 270 000 a já k tomu bytu pro toto rozhodování třeba na majetkové komisi máme tak, že si to uvědomujeme, tenhle fakt, a já si k tomu těm 1 800 000 přičítám ještě těch 270 000 až 300 000, je to větší 3+1, takže tady dokonce 320. K tomu, že si musím uvědomit, že tam musí jít na tyto investice. Děkuji. Tak, zeptám se ještě. Dobrý dotaz, pokud ta nájemkyně si to chtěla koupit za tím 1 400 000, tak si to koupit za tím 1 800 000. Pokud to nekoupí, tak se s tím kupitem bude dělat, co? Se to nebude prodávat. Přesně, jak jsem řekla. Dobře, a druhá věc, že jsem minulý týden absolvoval tady zkoušky ohledně jednak našeho domu na Betlučové a na bytové komisi jsme seděli taky nad nějakou polemikou toho, jaká je bytová koncepce města. A pak jsem si teda přečetla tady článek, že budeme zodpovědní a že si nevezme žádný úvěr a z našetřených peněz si teda budeme budovat další bydlení. Není teda na snadu, než teda tvořit nějaký výček, kde ty peníze budou ležet za nula, a budeme čekat, jestli našetříme na nějaký byty, se na tím zamyslet trošku jinak. V současné době, už to říkám po několikáté, banka dá úvěr do 1% a to souvisí i s tou další politikou vlastně města, proč teda nevybudovat opravdu byty, kdy ty lidi můžou bydlet, hlavně ty mladí, nějaký startovací a podobně, protože bude tady nějaká výstavba bytu, vzhledem k tomu, že se na nás obrátila jedna společnost ohledně řešení prodeje bytů, které budou na nádraží, ty byty se pohybují někde v řádově 3 milionů do 8 milionů, rodinné domy na Honech od 6 milionů do 8 milionů, tak nevím, kdo z těch mladších zájemců o to bydlení si bez nějaký byt, který já je schopen dořídit. Já nevím, co si četla, kdy si četla. Je to tady v Tišnovsku uvedeno. S kolegy ve vedení města se snažíme být zodpovědní, pokud jde o případné zadlužování města. Za 3 roky naše koalice nepřijala žádný úvěr. A zároveň také dostatečně odvážný, pokud jde o investování a to je odvážný. Takže to mě moc těchto řešení odvážně nepřipadá ani vlastně to myšlení jako takové. Ale to může být názor můj samozřejmě nezaujímavý s názorem vedení města současného, protože ta politika taková tady bohužel je. Jenom drobná poznámka, protože to jsou moje slova v původním slově v Tišnovských novinách posledních, tak ty jsi řekla, že si nevezmeme úvěr. Já jsem psal o tom, že jsme si nevzali
To je čas budoucí a čas minulý, to je trošku rozdíl, to jenom aby jsme si rozuměli. Tam není něco o tom, že si to vezmeme úvěr, tam je něco o tom, že jsme si tři roky úvěr nevzali žádný. A máš nějaký konkrétní návrh? Kromě toho, že teda... Těch návrhů jsem měla několik, na těch, je to opravdu o tom, že se neměli prodat nějaké byty nebo bytové domy. Řeší se teď prodej na Brněnské, bavili jsme se s panem Navrátilem o tom, že se uvažuje o tom, že se to prodá a za výnos se postaví byty. Pokud ten výnos bude, netuším, 6-8 milionů, nevím, kolik bytů, samozřejmě se to postaví a byty se mají podle toho stavit na mlékárně, kde samozřejmě to budou, nebudou byty startovací, ale asi to budou byty pro sociálně slabé. A můžu se zdvořile zeptat, jaké konkrétní návrhy a kde jsi podala? Na komisi pro strategické plánování a... Musíš na výboru strategické? Ano. Před dvěma lety, kdy jsme řešili prodej na klášter a podobně, takže... Spíš se zeptám, jestli ta filozofie je pořád stejná, protože samozřejmě to by bylo tím programem. A jestli teda budeme šetřit na to, že něco časem vyjde. Tak já se ptám, jaký je aktuálně tvůj názor. Já se ptám na to, jak je splněný názor. Můj názor je, že... S dovolením to dopovím před dvěma lety, ale tam se, jaký je názor tvůj teďka. Jestli jsi něco říkala před dvěma lety, tak to mě, já si to nepamatuju. Od té doby uteklo docela dost času, tak pojďme si říct, jak to vidíš teď, co navrhuješ konkrétně teď. Mě by to docela zajímalo. Ten návrh můj je pořád stejný, nezbavovat se nemovitostí, kterých se dá něco vybudovat, který už jsme se teda některých zbavili, a samozřejmě být trošku odvážný v tom, že pro to město něco jsme schopni udělat. A souvisí to s tím úvěrem, ale v rámci toho, co se tady napsalo, to, o čem se bavíme tady přijde. Takže doporučuješ říct úvěr? Ano. V jaké výši a na co? Můžu se? To záleží na dvítové koncepci, kterou se teď tvoří. Počkáme. Ale bytová koncepce už je, pokud se nepletu, déle než půl roku vytvořená. To je na strategickým vývojem. No, ale proti ní neustále bojuju, takže můj názor je pořád stejný. No, tak tomu se divím, protože jsem tady na ona. Ale šlo mě to. Pane Vrátil, to slyšel teda taky. Já? No, mě to udívalo, protože na majitkové komisi jste řekla, že jste neschválila bytovou koncepci. Že nesouhlasím. Nesouhlasím, ale jste ji schválila a doporučila. Já tomu nerozumím, proč teď říkáte, že s ní nesouhlasíte. Vy na strategickém výboru jste řekla, že ji doporučujete zastupitelstvu města schválit. A teď říkáte, že s ní nesouhlasíte. Mně škoda, že se taky ty strategické výbory nenahrály. Vy máte hlasování vlastnosti pro... Protože souhlasíte s bytovou koncepcí. A hlavně teda ještě doplním jednu věc. Nevím, jestli jste si studovala poslední materiály ze strategického výboru. Protože vy tady asi v podstatě otvíráte to, co se projednávalo na posledním strategickém výboru. A to nevím, jestli jste byla nebo nebyla účastná. Nebyla. Tak v podstatě to teď probíráte věci, které tam už asi byly probrané. Tak pojďme zpět prodej bytů a usnesení o zřízení bankovního účtu. Věcně, tam se jsou ještě nějaké dotazy kolegů a kolegyň. Není tomu tak, zeptám se veřejnosti, je nějaký dotaz, materiál? Nevidím. Takže dovolím si ukončit rozpravu a máme dvě usnesení. Prvním, kterým zastupitelstvo města schvaluje pro nevýtu číslo 9 a tak dále. Dle nám usnesení, kde je to, než zvedne ruku. 12. Děkuju, kde proti? Držel se? Díky. A usnesení číslo 2, kterým se ukládá radě města zřídit zvláštní bankovní účet, na kterým budou deponovány prostředky z prodeje bytů za účelem dalšího rozvoje bytového fondu. Kdo je pro? Jak jsme to řekli? 13. Kdo je proti? Držel se? Jeden. Děkuji.